Dělení číslem 4, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Jakým způsobem vypočítáme, kolik předmětů měla Eva? Správnou možnost označte křížkem. No, než se pustíme do toho, tak si to procvičíme tady na těch slovních úlohách. Ty jsou podobné. Jdeme na to. Magda přečetla 32 stránek. Lada přečetla čtyřikrát méně stránek než Magda. Kolik stránek přečetla Lada? Čtyřikrát méně. Krát méně znamená dělit, takže 32 děleno čtyřmi rovná se 7 nebo 8. Správně 8. Lada přečetla 8 stránek. Pokračujeme dál. Luděk má 16 let ota má o čtyři roky méně než luděk. Kolik má ota? Jelikož kolik je otovi? O čtyři méně. 16. Ano, minus 4 je, rovná se 12. Oto je ti 12 let. Linda uvařila 20 ovocných nedlíků. Pavlína uvařila o čtyři ovocné knedlíky méně než Linda. Kolik ovocných knedlíků uvařila Pavlína? O čtyři méně. O méně odčítat. Co je správně? 20 minus 4 rovná se 16. Takže Pavlínko, Pavlínka uvařila 16 ovocných knedlíků. Agáta váží 28 kg. Zina váží čtyřikrát méně než Agáta. Kolik kilogramů váží zina? Krát méně. Čtyřikrát méně. Krát méně dělíme. A 28 děleno čtyřmi rovná se 7 nebo 6? 7. Takže zina váží dva, 7 kilogramů. Ještě Ondra napsal 8 SMS správ. Ivan napsal o čtyři SMS zprávy méně než Ondra. Kolik SMS zpráv napsal Ivan o čtyři méně. Budu odčítat osm minus čtyři rovná se čtyři. Ivan napsal čtyři SMS zprávy. Poslední. Jindra nazbíral 36 hřibů. Jirka nazbíral čtyřikrát méně hřibů než Jindra kolik hřibů nazbíral Jirka? Čtyři krát méně. Takže čtyřikrát méně. Krát méně. 36 děleno čtyřmi rovná se 9. Máme hotovo? Máme to správně. Takže to zavřeme, vrátíme se do třetího cvičení. No a tohle už se nám bude dělat lehce. René měl 20 pastelek, Eva jich měla čtyřikrát méně. Krát méně znamená? Správně dělení. 20 děleno 4 rovná se 5. Eva. Měla 5 pastelek. Jako ukázka stačí, já si myslím, že to zvládnete.